Krásný středeční večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašich oblíbených komentovaných večerních zpráv a pevně věřím, přátelé, že jste měli úspěšný den, že se vám všem moc dařilo. A jdeme na zprávy, protože je jich požehnaně. A já chci taky začít někdy více pozitivně. A toto je velmi pozitivní zpráva. Miroslav pan docent Ševčík se vrací do vedení Vysoké školy ekonomické. Velké překvapení pro některé nepřející kolegy, kolegyně a studenty, takové ty novodobé svazáky. Tentokrát totiž jako proděkan pro ekonomiku Národohospodářské fakulty. Informoval o tom iRozhlas. Do funkce ho jmenovala nová děkanka Adéla Zubíková, tak jsem se v paní doktorce nespletl. A to jsem moc rád. To je opravdu odvážná žena, já bych za to chtěl moc poděkovat, protože jinak v podstatě z té akademické obce všichni, viď Artuši, kteří jsou proti tady tomu systému, slušně, věcně, jasně, argumentačně, bez faulů, tak jsou vyhazováni, zbavováni funkcí, v tom lepším případě, ale jinak vyhazovi. Proto teďkon také chtějí schválit ten vyhazov bez udání důvodu a tak dále. Spousta lidí, přátelé, tomu tleská. Nemysleme si, že jsme v tomhle ve většině, nejsme. Bohužel ten stádní efekt, to stádo, už je tak zmanipulované, že v podstatě nevidí, neslyší. Zkrátka, oni to dělají dobře a my chcimíři a lidé, kteří máme svůj vlastní rozum, tak jsme pitomci podle nich. Mně to nevadí, já s tím osobně nemám vůbec žádný problém, ale vadí mi to vzhledem k zemi, kterou mám rád, kterou miluji, k rodině. Já jako nevím, co tomu víc dodat, přátelé. Já myslím, že dneska na kávě s Vojtěchem jste prozřeli i ti, kteří doteďka ještě pořád mají klapky na očích, protože skutečně každý den vyjde nějaký článek, který musí nutně poplivat naše osvoboditele z druhé světové války, to znamená Rudou armádu a tak dále, a stupňuje se to. A naopak vychází oslavné články na banderostán, na ukrofašisty a tak dále. Já bych předtím chtěl velmi varovat, zvláště tu mladou generaci, která nemá to srovnání. Když už nevěříte mně, to je v pohodě, s tím nemám problém, ale kupujte si knihy, čtěte knihy, půjčujte si knihy od vašich rodičů, prarodičů a tak dále. Ano, i v těch knihách bývá propaganda, ale člověk kolem 20. roku života už by měl být dost chytrý na to, aby si dokázal tyto zdroje sehnat a nepapouškovat jenom mainstream. Jinak jsem dneska dostal strašnou spoustu zpráv a volání ohledně pana profesora, který teda nejenom, že měl být vyhozen, ale snad ještě dokonce měl dostat celní mozkovou příhodu a tak dále. Přátelé, já jsem se teprve teď tak nějak jako zastavil trošičku, takže se na to všechno podívám, abych tady nedával nějaké informace, které nejsou pravdivé. A samozřejmě, že něco musíme podniknout na pomoc lidem, kteří hájí zájmy těch, kterým hlava na krku zůstala z důvodu toho, že chtějí přemýšlet. A ne, aby jim nepršelo do krku. Takže přátelé, tohle je dobrá zpráva a já jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží. Jdeme dál, tohle to mě rozesmálo. Tomáš Prouza, jo? Hlava. Lidé se mají velmi dobře, proto máme strach z reforem. Víte, my se máme dobře, skvěle. Mě každý den píší lidé, kteří se dostávají do naprosto brutálních životních situací. A mě nevyjímaje samozřejmě, protože to, co já teď řeším ohledně bunkru, začíná být víceméně neřešitelné. Takže si to umím živě představit, ten tlak, ty finance, které člověk musí zaplatit a tak dále, do chřtánu měst, krajů, státu a tak dále, zkrátka dobře na věci, na které byste ty peníze normálně určitě nedávali, tak tohle mně přijde úplně jako fantaskní, jo? Že někdo tady s tím přijde a řekne, ještě jako viceprezident Hospodářské komory a prezident Svazu obchodu a cestovního ruchu, to si myslím, že je jako plně
neskutečný. Jo? Já na to v podstatě nemám víc co říct, přátelé, napište mi vaše názory ke všem tématům, které říkám, protože mě to zajímá. Vy na to koukáte, napište mi to. Co dělat v případě války? Češi, Moravané a Slezané údajně nic neví, kdežto Němcům dala vláda plán. Češi ty nic netuší. Já vám řeknu jednu věc, která se velice často opakuje, a to jsou takové ty bunkry. Teď nemyslím bunkr ve smyslu toho, že si někdo postaví bunkr, ale třeba metro. V rámci nějakého neštěstí, válečného stavu a tak dále se tam lidé mají skrýt. To je všechno jako hezký. Jo. Ale jak si už se opomíjí jedna podstatná věc, a já to tady řeknu úplně na rovinu, jak to je. Například, když se míchá moč se stolicí, tak vzniká daleko rychlejší kvašení a je to živná půda pro všechny možné bakterie, choroby, které si vůbec umíte představit. To je třeba úplně jedna ze zásadních věcí. A to se zvláště u dětí dělá velice složitě v takových bunkrech. Takže je vám asi jasné, co se tam během několika dnů stane. Jo? Takže ono jedna věc jsou nějaké poučky a druhá věc je potom realita. Nehledě na to, že pokud se bavíme o jaderné válce, tak já říkám na rovinu a říkám to tu opakovaně, že ti živí, ti přeživší, budou závidět těm mrtvým, pokud by k něčemu takovému došlo. Každý den je na to vydaný nějaký článek. Nevím, jestli to člověk jako opravdu má brát vážně, ale vzhledem k tomu, že tady je spousta šílenců, kteří to ženou do úplné krajnosti, tak bych se tomu ani nedivil. Tohle mě rozesmálo, věřím, že vás také, přátelé. Rakušan chystá výpravu do Sýrie, má vytipovat oblasti pro návrat uprchlíků. No tak, jestli to dopadne stejně, jako se to povedlo Velké Británii ve Rwandě, tak dali Rwandě miliony liber šterlingů a slovy, tam dostali dva uprchlíky. Slovy dva uprchlíky. Takže o čem se tady bavíme? Jo, to znamená, tohle to je řízená záležitost. To je výměna obyvatel v Evropě. Není to poprvé v historii, určitě ani naposledy, ale bohužel jsme toho teď součástí. A je to velký problém a ten problém se dá řešit pouze v případě, že se budou okamžitě lifrovat zpátky do Afriky z míst, odkud přišli a ty hranice se udělají pevně kolem Evropské unie a bude to střežit armáda. Já si neumím představit jiný způsob, jak tady to dělat. To, co říkal Matteo Salvini, a byl za to negativně kritizován, že je to rasista, já nevím co všechno, xenofob, tak je podle mě jediné řešení, jak se ta krize dá vyřešit, protože já si troufám dokonce tvrdit, že už je pozdě, přátelé. Jo, jako ve chvíli, kdy tady slyšíme v Berlíně, jak v 6 hodin ráno vás tam probudí hejkání, nikoliv z kostela, zvon, tak si já osobně troufám říct, že už je pozdě. Co myslíte vy, přátelé? Napište to. Tak, v Kenii to vypadá na další převrat, další ze států, kde z největší pravděpodobností dojde k převratu a vojenské chuntě. Je tam, nebo jsou tam desítky mrtvých a vůbec to nevypadá dobře. Sám jsem na to zvědavý, jak to dopadne. Při tomto článku, který jsem četl a věřím tomu, že jste ho četli i vy, tak jste si na mě určitě vzpomněli, co jsem tady před rokem říkal. Další rána pro Netanyahua. Nejvyšší soud přikázal povolání ultraortodoxních studentů do armády. Já to řeknu jenom ve zkratce. Ty dvě strany, které tvoří koalici s Bibim, tak to je jejich základní podmínka, že oni nepůjdou do armády. Nebudou ani nikde pomáhat a tak dále. Ani v nemocnicích, nikde. Prostě budou jenom studovat Tóru, nic víc, nic míň. Těchto lidí je momentálně v Izraeli zhruba plus minus v různých složení 15% obyvatel. Množí se geometrickou řadou, takže je velký předpoklad. Upozorňuji, že nepracují a dostávají velice štědré sociální dávky. Je spočítáno, že v roce 2050 jich bude nad 50%. To znamená, už teď je Izrael předlužený a bez Spojených států amerických absolutně nefunkční stát. To znamená, že dojde ke krachu. S tím se pojí samozřejmě i to, co se děje v pásmu Gazy a tak dále. Takže já myslím, že každý si dá jedna a jedna dohromady. Tak,
Musím říct teda, v tomhletom se musím poklonit van der Leyen, protože to je skutečně jako ryba ve vodě, to, co předvedla, tak to je majstrštyk. Úplně vyšoupla Giorgio Meloni a tý to patří, to říkám na rovinu. Tady to vidíte, že někdy to lezení do análního věnečku nemusí být úplně jako dobré, někdy to bolí. Jo? A tady to asi bolelo, protože bude vést Evropskou komisi, je to o pár hlasů a shodly se na tom hlavní strany parlamentu a jejich představitelé, to znamená premiéři nebo prezidenti, podle toho, jaký tam je způsob vedení. Evropskou komisi by měla znovu vést její dosavadní šéfka Ursula von der Leyen, nebo Ursula, chcete-li, von der Leyen. Shodli se podle agentury blablabla a teď, jo. V čele diplomacie 27 by na základě dohody představitelů evropských lidovců, sociálních demokratů a liberálů, kteří mají těsnou většinu v parlamentu, měla být estonská ministerská předsedkyně, a to si fakt nedělám legraci, Kalasová. Takže jako ono jim to nakonec vyjde. Jako tyto dvě dámy dohromady, no, to se máme na co těšit. A určitě to nezachrání Costa, premiér Portugalska, který se má na 2,5 roku zatím, prozatím je stát takzvaným evropským prezidentem, neboli předsedou Rady Evropské unie. No, tak máme se na co těšit, přátelé. Jo, máme, co jsme chtěli. Tohle to je bohužel důsledek. Další potvrzeno příštím šéfem Severoatlantické aliance bude na 100% Mark Rutte. To jsem tady oznamoval už několikrát, nizozemský premiér, a nastoupí 1. října tohoto roku, kdy nahradí Stoltenberga. To už je potvrzená věc. Ve Francii byl vydán dneska zatykač na Bašára Asada kvůli údajnému použití chemických zbraní. No tak, to by se měli podívat do Spojených států amerických, které zautočily na Irák za použití chemických zbraní a hrozících jaderných zbraní. Nic z toho se nenašlo. CIA si to vycucela z prstu. Jinak dneska nás navštívil prezident Slovenska, Pellegrini. No a už jsme museli hned udělat ostudu, protože nás vláda Slovenska viní z toho, že naše policie nekoná v případě schvalování atentátu na Roberta Fica, což je fakt, to je holý fakt. A nechápu to. Já když se opravdu dneska podívám na ty sociální sítě, jak se propaguje fašismus, pohoda, schvaluje se atentát na Fica, pohoda, ale když něco řeknete proti vládě, tak jdete k soudu a jste rádi, když vyváznete s podmínkou. Já jenom, abychom viděli, kam jsme se posunuli, přátelé, za poslední 2-3 roky. Myslím si, že to je více než výmluvné. Zelenský by se měl vzdát území a jednat s Ruskou federací o míru, nabádá Nigel Farage. No, Nigel Farage si myslím hodně promluví do voleb ve Velké Británii se svojí novou stranou, nebo staronovou, chcete-li. A bude to ještě velice zajímavé. Každopádně já si myslím, že oni tady si to stejně udělají po svém. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek večera, aby se vám všem moc dařilo a brzy zase na viděnou.